Zdravíme z Karlových Varů, jsme v nejlevnějším hotelu tady v tom kraji a moc se nám tady líbí, snídaně trošku kučí, ale těšíme se na dnešní přenos Zlatá hokejka 2012, budeme hrát počítám, tady ten chalan bude hrát kytaru, tady ten chalan bude hrát kachon a dohromady jsme trio Bimbas. A řekni něco ještě Petře Chytrýho. Jak se byl na tom kempu? Já jsem právě teď říkal na vinu, že jsem se moc nevyspal, že nedávno jsem spal na Sázavě v jednom kempu, když jsem byl na Kánoj a to byl teda jiný luxus. Ale my se s tím nějak srovnáme. Ale je to tady hezký, co? To je tady v pořádku. Takže zdravíme, pozdravte fans. Zdravíme, čau. Čau.